Takže normálně začal jsem speedrunovat, offstream jsem tam, natáčím to prostě přes OBSku, že jo, aby to bylo real, legit, všechno, practice, unlucky nebo unskill, unlucky, takže myslím, že jsem to zahrál hodně dobře. Já vypnu zvuk a pak ho zase zapnu, ok? Jo, tohle ještě není ono, to tady přetočíme, abyste věděli, že to je legit, že to není secí, tak to nechám. Jak vidíte, že zapínám ten svět, jo, create new world, co myslá světu. Takže byl to zajímavý run, jakoby mohlo to být lepší, jo, mohlo, ale myslím si, že to zahrál dobře. Něco málo jsem tam posral. Takže každopádně, kde to teda je? Tohle ten run, tady. Přetočíme. Jsem toho, teď jsem ho celý vyspojiloval, nebo? Ok, takže tady. Takže, spawn, nic extra, viděl jsem portál, řekl jsem si, ok, poběžím tam. Myslím si, že to bude resera, chtěl jsem se podívat do té česty a boom, looting 3. Vy co nevíte, co znamená looting 3, znamená to, že když zabijete mobky, v našem případě Blaze nebo Endermany, tak vám může padnout víc jakoby věcí z toho. Tak vám může padnout víc Blaze Roadu nebo víc Peril. To znamená, že bych mohl udělat run bez bezčinu, anebo bych ten run mohl být extrémně rychlej, kvůli tomu, že rychle zabiju Blaze. Takže samozřejmě byla tady hned vedle poušť, takže jsem běžel do pouště a doufal jsem, že něco najdu, což jsem samozřejmě našel. Našel jsem tam naštěstí hned tady vesnici. Vůbec jsem se v ní nezdržoval, měla kováře, ten tam neměl žádný loot. Nebylo tam nic extra, myslím, že tam byly jenom tři obsidiany tam byly, to je všechno. Nebylo tam ani armor, nic. Vzal jsem asi dvě postele, jo, insta jsem prostě běžel pryč, nezdržoval jsem se. Teď jsem se modlil pro lávu, reálně teďka jsem extrémně moc doufal, že najdu lávu. Což je hnedka tady, tady jsem ji našel, myslím, že tady někde vzadu je. Takže zatím to není úplně nejlepší. Jakoby myslím si, že jsem pořád vešel do pekla pod 5 minut, ale měl jsem to všechno strašně daleko od sebe, že jo, takže tím jsem vyslal nějaký čas. Ale bylo to v pohodě. Takže tady jsem měl lávu a jdu do pekla před 5. minutou. Samozřejmě modlil jsem se, že buď bez tím Fortress, anebo hlavně Fortress, protože potřebuji Fortress, mám looting. Spavnu se, rozlídnu se kolem sebe a co nevidím, bang, Fortress. Takže samozřejmě insta, ok, ok, rychle, čeknu jsem ještě přes entity, jestli kolem sebe nemám bezčin nikde nebyl. Takže jsem si řekl, ok, nevadí, vezmu Fortress, bude to extrémně rychlý, protože mám ten looting. Takže jsem šel hned do Fortressu, tady jsem se musel tam vystavovat a obcházet to, což bylo docela unlucky, ale dostal jsem tam docela rychle. Byl jsem lucky, viděl jsem, že tam na té straně je looting část, takže tady budou spavnery. Měl jsem spavner a teď sledujte, co dělá looting. Když máte looting 3, tak máte 100% šanci, možná i s lootingem 2, to nevím, ale když máte looting 3, tak máte, myslím, že 100% šance na to, že vám padne minimálně jeden blaze rod. Tady jsem, nevím, co jsem dělal, jsem zmatkoval asi. Takže 6. minuta jdu zabíjet blaze, takže první blaze, musím dát vždycky hit a pak dorazit mečem. První blaze, 2 blaze rody. Druhého blaze omylem zabiju, ale naštěstí dropne. Třetí blaze taky dorazím, další 2 blaze rody. Kdybych tady udělal to, že ho nezabiju omylem tou sekerou a zabiju ho mečem, tak můžu mít z každého 2 blaze rody a můžu jít do píči. No vlastně ne, měl bych 6, no záleží. Takže každopádně počkal jsem ještě na jeden spawn a dojebal jsem ho mečem, bohužel mě dropl jenom jeden, takže jsem si říkal, nebudu nějak extra riskovat, pořád budu mít všechny blaze rody za minutu, takže nemá cenu nějak riskovat. Počkám si, natěžím si bloky, podívám se na souřadnice, kde jsem, kam půjdu dál a tak a tak. Viděl jsem, že jsou minus plus, každopádně jsem dostal tady tyhle blaze a ještě jsem ani nestihl zaběhnout, takže jsem si myslel, že jsem dead. Naštěstí jsem z ničeho ani přestal hoře, takže jsem byl happy jak svině. Dostal jsem prostě 4 spavny, jo, když jsem nechtěl. Takže ten naštěstí za mnou přišel, takže jsem ho vyjebal a měl jsem 7 a šel jsem do píče. Viděl jsem, že jsou v minus plus, to znamená, že mám dvě možnosti. Buď půjdu do plus plus, nebo do minus minus. Rozhodl jsem se, že půjdu do minus minus. Tímhle směrem. Tady jsem viděl toho Endermana, jak jsem si řekl, že ho vezmu, když mám ten looting. Každopádně jsem samozřejmě idiot a nevěděl jsem, na kolik ran ho můžu zabít. Na kolik ran ho zabiju. Takže jsem ho mě prostě zabít tím mečem už třeba teďka, jo? No. Bohužel jsem ho zabil sekerou. Naštěstí mě ta padla perla, to bylo docela lucky.
Ale měl jsem ho vyjebat tím mečem, jo, protože ten meč byl skoro plný a já jsem ho už nepotřeboval. Takže to jsem posral. Bohužel, to byl trochu choke, jako, ale nic extra. Možná by mě sejvalo trochu času další perla, nevím. Tady vezmu tohle, kde najdu 27 nuggetek, což je přesně na 3 irony, což je přesně na pickaxe. Což mě savene, by the way, což mě savene ten run, nebo minimálně hodně času. Takže vezmu, udělám si pickaxe, vezmu ten gold block a koukám se, přemýšlím, že hodím perlu sem, ať nevysím čas. Takže jednu sem perlu. Tady chvilku jdu. Tady se rozhodnu, že čeknu, jestli je něco kolem mě. Vidím, že tady entity vyskakují kolem 30. Což nemusí nic znamenat, ale znamená to, že v dálce může být bastion. Takže samozřejmě jdu hned nahoru, tady jsem trošku stragloval. Takže se snažím dostat nahoru 9 minut a mám potenciální bastion, že je zatím hodně good. Tady jsem běžel, tady jsem viděl, že se zvětšují entity, ale pořád ještě nic extra. Je to červený biom, to znamená, že tam je, může být hodně prasat nebo hodně pigmenů. Takže pak jdu. A tady myslím, že si všimnu už bastion, jo. Tady vidíte v dálce, tam šel vidět, tady nahoře šel vidět už bastion. Jo, takže v tenhle moment jsem si uvědomil, že tady už můžu zapnout zvuky. Tady už jsem si uvědomil, že mám run. Takže jsem si vypnul exkluzivní stream a zapnul jsem si songy, samozřejmě. Protože jsem věděl, že mám run, takže v 10. minutě mám bastion. Teď jsem se modlil a to je dobrý bastion. Viděl jsem tenhle bastion. Ale naštěstí jsem se zrovna ten den tenhle bastion u někoho viděl. Takže už jsem věděl, co jak mám dělat. Takže jsem byl actually happy, že to je tenhle bastion. Je to, nevím, jaký je, má název tenhle bastion, ale tady prostě tahle dvojčestá, když tam prokopete, tak tam hned jsou gold bloky. Tady jsem musel akorát zabít prase, který za mnou nemohlo dojít, takže to bylo free. Takže tady jsem se prokopal ke gold blokům. V 10. minutě začínám tradit. Jo, tady mám gold bloky, tady není nic extra zajímavého. V 10. minutě gold bloky. Vzal jsem ještě tu dvojčestu. Vidíte, že jsem další a tady jenom čekám. Vidím, že mám perly. A čekám na obsidian. Zase klasika milion perel, jo, mě jsem tam spadly dolů další perly, takže asi nevím, 30 perel minimálně prostě. A viděl jsem, že mám 6 obsidianů. Takže co jsem doufal je, že mě dají dost obsidianů. Začal jsem už tady stavět portál, protože jsem nepotřeboval nic jiného než perly, obsidian a stringy, protože nemám moc postelí. Takže obsidiany tady postupně vyhazovali. 2 minuty už tradím. Což je škoda, protože už bych mohl jít out, kdyby mě dali dost obsidianu. Takže mám další obsidian, tady jsem omylem vzal zlato. Tak, potřebuji 2 obsidiany, perel mám dost, mám 16, 19 perel. Mám jenom 38 stringů. A tady, kde jsem udělal chybu, tady už jsou 2 obsidiany, tady jsem udělal chybu. Tady jsem vysnul tímhle, tady tímhle jsem vysnul 30 sekund. Já tady nejdu hned pryč, ale čekám na stringy, které mě stejně nedropnou. Tady jsem se na to měl prostě vysrat. Jít pryč. Měl jsem prostě jít pryč. A zabít ovce. Nebo ostříhat ovce, jo. Tady vidíte, že jsem dropl. Neměl jsem stringy, tak jsem si řekl, počkal jsem na tenhle trade a řekl jsem si, seru na to. Měl jsem dost iron, jsem si udělal stringy a šel jsem pryč. Souřadnice mám, ukážu, jestli chcete, jestli to někoho zajímá. Souřadnice nebyly insane. První věc, byl jsem v kejvce a druhá věc, ten stronghold nebyl blízko, bylo to 800 bloků. Měl jsem ty souřadnice prohozený. Bylo to 1300, bylo to přesně naopak, bylo to 1300 a 800. Měl jsem stronghold 800 bloků daleko. Takže, co mě vyslo čas, bylo čekání na stringy, to, že jsem se spawnul v kejvce a to, že samozřejmě musím jít nahoru, musím farmit dřevo a musím běžet 800 bloků. Když myslím si na to, že to bylo 800 bloků, tak to bylo ještě hodně dost dobrý. Bylo to hodně dost dobrý. A tady jsem běžel, tady ten stronghold, nebyl ani ve vodě. Byl tady někde, tady jsem ho našel. Takže v 18. minutě jdu těžit. Jo, 18. minutě jdu těžit. Bylo to 800 bloků, takže kdyby to bylo třeba 400, tak to je run pod 20 úplně na pohodu. Jo, nebo i kdybych nevysil čas s tím, že Myslím si, že run po 20 by to byl, i kdybych nevysil čas tím, že čekám na stringy a že se nevykopávám. Takže tak, mohlo to být ještě lepší než pod 20, kdyby
kdybych tam měl 800 bloků. Jako myslím, že na to, že jsem tam měl 800 bloků, to bylo hodně dobře zahraný. Takže tady teda těžím. Game time je asi 20 sekund pomalu. Spadnu na schody, že jo. Jedna, tady jsem byl scout, bál jsem se, že to je v píči Stone Hill, že to nenajdu. Každopádně najdu to, uvidíte za chvilku. Byla myslím, že dva, tady je tři. 4, 5, nevím jak to. Prostě insta, našel jsem to insta. A takže samozřejmě tady potřeba jsem ještě jednu perlu a bum. 19. real time end. Jsem to trochu googlil, jsem se lekal. A tady to samozřejmě začíná, že jo. Tady to samozřejmě začíná. 19. minuta a běžím k portálu. A začíná čekání. Nebyl to nejpomalejší drak, ale mohl být rychlejší. Co si bude, mohl být rychlejší. Čekám zhruba 2 minuty. Nový skin, je to tak, dal jsem se nový skin. Tady jsem se zakraftil postele. A šel jsem čekat. Jakoby nebylo to nejrychlejší. Kdyby to jenom slítlo rychleji ten drak, tak to mohl být pod 20. Jo, kromě těch věcí, co se staly předtím, kde jsem mohl sejmout čas. No, kdyby sletěl teďka, to už je pod 20, ale nesletěl. Takže tak, jak, jako jediné, co jsem postral v tom runu, bylo asi ty stringy, že jsem čekal těch 30 sekund, si myslím, no. Bylo unlucky prostě, že jsem čekal na draka a že jsem musel vykopávat nahoru a že jsem měl daleko stronghold. Jako kdybych tohle, tak to je možná třeba i pod 18, ale to nevím, těžko říct. Po 20 by to bylo určitě, no. Tady jsem čekal game time, je to asi o 20 sekund pomalejší. Takže tady už čekám 2 minuty, tady pořád je. Tady už to jsou 2 minuty, co čekám a tady začne slítávat. Mám jsem tam nedošel, ale on cycle úplně načil. Na 5 postelí. Free. Bang. Bang. Myslím si, že to nebyl show. Jako přišlo mě to zajímavý, že celý ten run vlastně zachránil looting, hej, protože díky tomu meči jsem měl blaze rody za minutu. Takže nakonec pod 21 minut. Takže docela načil. Tady dáme ještě lomeno seed. Myslím si, že docela načil. Run. Škoda některých věcí, ale myslím si, že jsem to zahrál v pohodě. Byl to určitě dobrý practice a ten looting byl pok.